zamávat. Konečně, pršák! Každopádně bych chtěl poděkovat všem, protože podpora handicapovaným dětem je v dnešní době trošku komplikovaná, složitější. Všichni vidíme, co se děje ve světě a tak, a o to víc jsem vděčný jako spoluzakladatel z Podhradec Cupu za to, že se tady sejde takováhle parta lidí a jsou ochotní a schopní vybrat tolik peněz pro postižené děti. No, letos jsem připravený, si myslím, že o dost líp než minulý rok, protože minulý rok to moc nevyšlo, ale letos si věřím doopravdy na to prvenství a každopádně si jdu za vítězstvím. Jak jsi připraven? Já se taky vítám a jsem připravený na vše. Věřím tomu, že vyhraju. Tak zdravím ještě jednou. Co se týče nějaké přípravy, tak jsem se úplně nepřipravovala. Prší, tak nějakým způsobem ho znám, umím, takže budu spolíhat prostě na nějaký můj A jinak, co se týče těšivosti, já jsem tady poprvé úplně, co se týče těch ročníků, takže jsem plná očekávání a věřím, že to bude super. Jsme tady proto, aby jsme samozřejmě pomohli. A jsme proto, aby jsme si tento večír, den užili. Takže já jenom chci... Naučil hrát s kartama, které ti rozdával sám. Občas si bez trumfu hrál a když si prohrál, tak se ti smál. Jen vstávej, to každý umí hrát, jak král, když v rukou má jen samý. Život však šel plyně dál a ty jsi zůstal stejný jak dřív. Klidně si bez trůfu hrál, radši si prohrál, než by si byl tím hráčem, co proto, aby hrál jak král. Má v rukávech schovaný trumfy, ale hrát prý se má jenom s tím, co máš, co znáš. Proč měl bys dát pro peněz pár všechno, co máš? Just give it.
Hlavně to nesmí vyhrát pořadatel. Užil jsem si to. Jak jste se připravoval na finálový skup, pane? Jak jsem se připravoval? Jo, dělal jsem dřevo. A jak to oslavíš? Dám se ještě o pivo víc. Dobrý, mám velikou radost, ale byl jsem bohužel ne třetí, ale čtvrtý, no, ale brambor je taky dobrý. Tak ten kecal, ten ti kecal. Ten se nedostal, ten byl třetí. No tak vidíš. On to ani neví, že byl třetí. Gratuluji ke druhému místu. Děkuji. Jak jsi připravoval na dnešek? No, tak připravoval jsem si jakože vůbec prostě. Jsem šel na prostě karty a vyšlo to, tak to vyšlo prostě, no, jakože jo. A karty šly dobře? Jo, šly dobře, úplně v pohodě. Ještě zvuk? Ticho. Já ti gratuluji k dnešnímu prvnímu místu. Ptám se, jak jsi připravoval? No, popravdě já jsem se moc nepřipravoval, ale je to pro mě velká podsta, že vůbec jsem se mohl zúčastnit tady toho turnaje. Dobře. Pak tu máme jedno z plusové umístění a to bych měl rád, že doplnil náš kádr. A je to nejstarší hráč, je to pan Chmelý. Hovno, hrál karty a trénoval. A vyplatil
se. První místo Josef Ovtíka 2024, Jakub Zajtěk! Krásná práce.